Naše cenové komando Alžbět má ceny konkurence pod kontrolou a nezastaví se před ničím, jako jediný drží krok s dobou a zcela nekompromisně pro vás upravují ceny akčních produktů. Toaletní papír Říťotřič Alžbět, dříve koruna, nyní 13 Kč. Jednostranné triko Alžběta, dříve 20,60, nyní 130 Kč. Točené pivo Světlý výčepní čmelák, dříve 2,50, nyní 35 Kč. Oboustranné triko Alžběta, dříve 35,20, nyní 170. CD Alžběta 2013, dříve 22,30, nyní 99 Kč. Seznam supermarketu Alžbět naleznete na www.alžbeta.org. Svátek všech strašidel je pro všech pravidel. Masky na obličej, prasaný obličej a světlo zlé bučky, pro bludné světlučky. Cítíš jen na cestu a dál. Ta se nepřidávám, že bludným postavám z dostého důvodu k velkému průvodu. Svátek všech strašidel je pro všech pravidel. Masky na obličej, prasaný obličej. Rock fotr metalové se skupení Alžběta si vás dovoluje pozvat na křest svého nového CD Spověď 2013, konaného 24. srpna 2013 na letním parketu ve Strášově u Přelouče. Uvidíte, co jste neslyšeli a uslyšíte, co jste neviděli. Ostatně přes polní obsazení členů skupiny dává jasně najevo vysoko nastavenou laťku. Jako host vystoupí speed metalová skupina Rimortis. Svou premiéru zde oslaví i síť superkrámů Alžbět, který pro vás kromě akčních cen připravil pivo zdarma. Ano, slyšíte dobře, skutečně pro diváky, kteří dorazí včas, je připraveno do 20.13 hodin pivo Alžbět Světlý výčepní čmelák zdarma. Spoustu další zábavy pro vás přichystalo i Alžbět Komando. Nezapomeňte, 24. srpna 2013 ve Strašově u Přelouče. Nevěřte, už jinak než po staru, sladí jen na kytaru. Lucifer se v průvodu zdržel z jistých důvodů. Prdelatá bludička, mrkla na ní z podvíčka. Je pro všech pravidel, masky na obličej, prastaný obličej a světlo zlé bušky, pro bludné světlušky, cítíš jen na cestu a dál. Tak se nepřidávám, že bludný postavám z dostého důvodu k velkému průvodu. Svátek všech strašidel je pro všech pravidel, masky na obličej, prastaný obličej. Nezapomeňte, 24. srpna 2013 ve Strašově u Přelouče. Ani po zavírací době cenové komando Alžbět nespí.
posíleno informacemi o cenách konkurence, vyráží mezi regály, aby upravilo ceny nejprodávanějšího sortimentu. Ano, cenové komando pro vás připravilo spoustu akčních cen, které vás nenechají usnout. Aktuální prodejní síť Superkrámů Alžbět najdete na www.alžbeta.org.